Takže čau, já jsem David. Já jsem Lukáš. A já jsem Tomáš. A dneska si povíme co? Jak vydělat penízky. A být slavný. Každý z vás určitě zná divácký zprávy na TV Prima. Jo, já bych řekl, že jo. A hnedka ze začátku si povíme, jak se vůbec zaregistrovat do těch diváckých zpráv a pak už si vydělat nějaký ty penízky. Jo, stát se slavný. Za prvé, nainstalujte si buď aplikaci do vašeho smartphonu, který já nemám, nebo to rovnou budete přidávat z počítače na natočvideo.cz. Za druhý, natočíte nějakýho vraha nebo nějakýho zlodíčka. A za třetí, dáte to na natočvideo.cz. No a pak už jenom budete sledovat, jestli vaše video, kde třeba krade bába na trhu jabka, bude odvysílaný v diváckých zprávách. A kolik vlastně můžeme vyhrát? No božíčku, buď 10 000, nebo 5 000, 3 a nebo 2. A nebo 8 milionů. A to blbosti. No a teďka si ukážeme, jak by asi ta scénka nebo to video mělo celý vypadat. Takže asi takhle nějak to mělo vypadat a doufáme, že se do diváckých zpráv přihlásíte taky. Všechny scénky v tomhle videu byly čistě smyšlený. Jo.